Ty vole, to bude pak zrujnované. Všechno tam jde. Ale vy jste tady No až kazali nějaký chcípneš, stromy, udělám ti to samé, ty zmrde a uvidíš. který úplně Dělal jsi to vždycky ty čuráku, zmrdání. Ale to pak musím zmáčknout Gčko, viď, jako vyhodit. No jo. Ne, vole, to jenom vyhodíš. Hej, nemáte ještě něco, jako... Ne, vole, to je moje, chápeš? Hej, Dobrý, přeju to vám, my ať necháme. chcípnete. To mi I nechá. tom granátu. Fakt chcípnem. Já mu tam ještě přihodím Bibli. Na dobrou noc. Hej, ty hajzle, hej. Hej, přestaň, čuráku. Nejdřív mu hodíme flashbang, ať to nevidí a pak granát. Ha, smůla. Tak Granát je zrujnovaný. A já jsem vyhodil místo Bible granát. Ty vole. Tak, Děkuji. tady je Bible. A pojď. A hnedka od toho jdeme dál, jo. Tam bude ostrý. Ale A nebo můžu flashback. ne, granát. Granát to byl. Ne, hej, přestaňte, až tam přijdu aspoň, vole. Až Pojď si přijdu granát, pro věci. dělej, granát. Hej, ne, Jo, granát, dělej. hej, přestaň, zmrde. A, Dělej, dělej. Oh! Pojď to zabilo. Pojď to zabilo. Haha, To je mrtvej. haha, chcípl, haha. Vůl. ty vole, já Já jsem si nevěděl, že... skočím na, hej, já si skočím na záchod, jo. Já jsem nevěděl, že to bude mít takovouhle vlnu, ty vole. Bylo to hustý, ty vole. Mě to nezasáhlo, člověče, tak co uděláme? Tak tam, Honzo, kde seš? No. Jestli teda, já vlastně nemám co spomínat. teď tam počkej, já tam doběhnu a všechny si věci vezmu. Ale máš všechno ruinet, víš co, taky. Jo, Jo, co máš v batohu, nemáš ruinet, no. Sekiru, myslím. Sekira je dobrá, brýle, rukavice a helma. A AKčko je dobrý, no. Co to tam za rána? co bylo ostrý teda. Makarov máš dobrý.